jako pár informací. Za prvé jsme stále v režimu různých podmínek pro to, jak se můžeme v prostorech společně pohybovat. Tak vás chci nám upozornit, že bychom všichni měli mít roušku. Nechám na vás, jak si to vyložíte. Pokud se někdo bude cítit nekomfortně, že ostatní roušku nemají, tak dejte znamení během toho mého úvodu a pak už se s tím prosím vyrovnejte. Chci vás přivítat i na tomhle místě, kde jsme se možná už párkrát potkali, ale my jsme v době, kdy byla ta pandemie, chtěli nějakým slavnostnějším způsobem představit ty úpravy, co se tu v přízemí děli. Bohužel se to nestalo, tak vám jenom chci říct, že máme z toho velkou radost a většina našich přednášek se bude nyní konat v tomto prostoru. Doufám, že méně stísněné, než jsme se scházeli v bývalém A-klubu. Kvůli té pandemii jsme přišli, tuším, o dvě přednášky z cyklu vesmírného tábora. Zatím jsme se s panem Halouskem nedomluvili přesně, jak je nahradíme, ale nemyslím si, že je vecpeme do letošního podzimu, kam se přesouvá úplně všechno, ale že je nějakým způsobem včleníme do toho dalšího ročníku a dáme vám vědět. A ještě chci upozornit na to, že 10. října budeme tady v knihovně připomínat 80 let výročí od založení Hvězdárny a k tomuto výročí budeme vydávat i knihu. A za tím účelem vám chci nabídnout, pokud budete s přednáškou spokojeni, tak jako novinka, až budete odcházet, můžete přispět dobrovolným vstupným do kasičky tady u kolegyně a ty příspěvky, které se nám případně sejdou, budeme vkládat na to vydání té knihy. Tak, tolik k technickým informacím. A jak jsem říkala, dnes tady máme pana Pavla Boháčka, který za náma přijel z Prahy. Jeho tématem, tak jak je ta přednáška dnes nazvaná, jsou, řeknu, asi ne hodně nemocní astronauti, a ne co se stane, když astronaut onemocní. Pavel Boháček je bloger, mě velmi zaujal ten blog, protože není na první pohled o astronomii, ale o zdravotnictví. A jestli jsem to správně pochopila, tak vy jste profesionální sestra zdravotní v ústřední vojenské nemocnici. Tak, tímto vám předávám slovo. Ještě jednou děkuju, že jste přijel a těšíme se na vaše povídání. Děkuju. Dobrý den. Já, když dovolíte, tak se posadím k tomu. Je to hlavně kvůli tomu kabelu, že abych se nezapomněl a neukopnul stream. Je pro mě čest, že jsem byl pozván a děkuju za toto pozvání. A mým úkolem je představit vám, trošku vám přiblížit problematiku zdravotnického zajištění kosmických misí. Je zajímavé, je doba vlastně taková výjimečná po koronavirová. A v této době jsme si v podstatě uvědomili, že nemusí se toho mnoho stát a my přijdeme o naše jistoty, o jistoty týkající se našeho způsobu života, našich zdrojů, našich zvyklostí, kdy prostě začnou problémy s fungováním infrastruktury a tak dále. A to se týká i zdravotnictví a naštěstí ne u nás, ale v zahraničí zkušenosti ukázaly, že skutečně koronavirová pandemie způsobila, že se stala péče pro mnoho pacientů v těch přehlcených nemocnicích nedostupná. A teď udělám oslý můstek a to je právě i záležitost kosmonautiky a to, čím se zabývá kosmonautika a čím se zabývá v podstatě zdravotnické zajišťování kosmických misí. Jde o zajišťování dobrého zdravotního stavu a případné intervence u astronautů nebo k astronautům v případě, že dojde k nějakým komplikacím jejich zdravotního stavu během kosmické mise
a nebo k úrazu a k nouzovým situacím ve vesmíru, kdy není dostupná zdravotnická péče, protože na mezinárodní kosmické stanici tam není to tak, že si zlomíte nohu a za do hodiny jste v nemocnici. Situace je mnohem komplikovanější a i mnohem méně závažné věci mohou mít dalekosáhlé důsledky pro celou vesmírnou misi. Ještě k tomu, teda, čím já se zabývám zejména jakoby i profesně a i z hlediska výzkumu, tak se zabývám problematikou diagnostiky a naplňování potřeb člověka a zejména v mimořádných situacích a ve stížených podmínkách. Specializuji se zejména ve výzkumu na takzvané bed rest studie, což vlastně je výzkum vlivu dlouhodobého upoutání na lůžko na zdravotní stav člověka, plus se zabývám problematikou zajišťování takzvaných analogových kosmických studií, takzvané zajišťování potřeb a zdravotního stavu člověka v analogovém kosmickém prostředí. Já se specializuji na problematiku pod vodní hladinou. Česká republika se totiž účastní na několika výzkumných projektech v rámci Evropské kosmické agentury a i samostatně v rámci spolupráce s ruskými a mezinárodními subjekty na výzkum. A málo se to ví, že čeští vědci vlastně se řadí mezi špičku v oblasti psychologie kosmických letů, dynamiky skupin v rámci pobytu v uzavřených prostorech. Čeští vědci prováděli výzkum v prostředích, jako je například antarktická stanice Concordia. Máme výzkumný projekt, který se jmenuje Hydronaut, což je vlastně keson, ve kterém se budou provádět zanedlouho výzkumy vlastně pod vodní hladinou a tak dále. Čili to by bylo vlastně k tomu mému zaměření. Pobyt na mezinárodní kosmické stanici je velice specifický tím, že vlastně je to vlastně přítomnost člověka, skupiny lidí, skupiny 6 astronautů ve výšce 360 km plus minus nad povrchem Země. Je to extrémní prostředí plus minus 300 stupňů Celsia a tráví tam průměrně 6 astronautů půl roku vlastně prací, intenzivní prací. Ten půlroční pobyt není pravidlem, jsou i další pobyty. Vlastně nejdelší pobyt ve vesmíru trval přes rok, protože právě Mezinárodní kosmická stanice je jednou z takových považována, jednou z přestupních stanic, díky které by jsme vyvinuli technologie, díky kterým se potom dostaneme zpátky na měsíc jako lidstvo a potom samozřejmě i dál, například na Mars, a to všechno v rámci vlastně projektu Artemis. Oni ty projekty, dřív to byl projekt Constellation, projekt Artemis a tak dále, oni ty projekty, tak jak se mění například americká administrativa, tak se samozřejmě mění se financování, ale pomalými kroky se směřuje vlastně k tomu objevování vesmíru. Otázka zní, abych ještě uvedl, proč to vlastně děláme. No, děláme to zejména proto, že vlastně člověk má ve svém genetickém kódu, že je vlastně objevitel. Už od začátku kolumbovské výpravy, Cookovy výpravy, to všechno bylo způsobené tím, že jsme byli hnáni dál dopředu. Zajímalo nás vlastně, co je za obzorem. A všechny tyto výpravy vždycky byly spjaty se značným rizikem. Námořníci umírali, lodi troskotali, stávaly se jim neznámá onemocnění. Takže vlastně začala vznikat expediční medicína.
Nejen to, kosmonautika nám přináší spoustu poznatků i do našich životů. Sanitka je plná, běžná sanitka záchranné služby je plná vlastně technologií, které byly buď vyvíjeny nebo testovány ve vesmíru. V nemocnicích nezběžně vidíte technologie, které vlastně původně pocházejí z kosmických aplikací. Namátkou bych vybral třeba speciální neurochirurgické roboty, které slouží pro zaměřování tkání v mozku při takzvané stereotaktické chirurgii. Je zajímavé, že software vlastně pro to zaměřování těch nádorů pochází, vlastně byl původně softwarem takzvaného kanadského manipulačního ramene, které vlastně bylo součástí raketoplánu a také je součástí Mezinárodní kosmické stanice. To je takové speciální rameno, které přesunuje takové ty těžké náklady ve stavu mikrogravitace a aby ten pohyb toho ramene byl naprosto přesný vlastně po celé délce té stanice, tak na to je speciální software a ten software našel vlastně při uplatnění i ve stereotaktické chirurgii. Málo se ví, že například čipy, které původně byly vlastně vyvinuty pro Hubbleův kosmický teleskop, dneska slouží v mamografických přístrojích. Oximetr, taková ta krabička, co vám dá lékař nebo sestřička na ruku, když pro vás přijede sanitka a potřebujeme zjistit, jakou máte saturaci kyslíku v krvi, tak ten byl testován vlastně, ten byl vyvinut japonským vědcem a u nás byl testován a Vladimír Remek si vlastně ten přístroj vzal do vesmíru a testoval ho během svého kosmického letu. Čili všechny tyto aplikace, spousta aplikací, které vlastně máme ve vesmíru a které vlastně máme ve vesmíru, které jsou ve vesmíru vyvíjené, tak potom nacházejí užitek vlastně i na Zemi a zachraňují nám životy nám běžným pacientům. Než se vlastně dostaneme do vesmíru, než poletíme do vesmíru jako astronauti, musíme projít rozsáhlým výběrovým řízení. Česká republika je součástí takzvané Evropské kosmické agentury. To je agentura, která vlastně sdružuje evropské státy a jako člen Evropské kosmické agentury, tak i my, i Česká republika má právo jednou za určité období navrhovat vlastně svého astronauta. Já když občas také někde přednáším a vidím tam studenty a děti, tak si vždycky říkám, že doufám, že mezi váma sedí budoucí vlastně český astronaut, protože ta možnost tady existuje a pokud máte výborné studijní výsledky, jste sportovec a máte dobré kompetence mezilidské, to znamená, jste komunikativní, máte takový ten zdravý rozum, ne, že byste byl expert třeba na počítačové vědy, takové lidi jako NASA úplně nebo Evropská kosmická agentura nehledá, spíš se hledají takový lidé komunikativní, přátelští, se zdravým rozumem, které umí řešit nové problémy. A pokud máte tyto vlastnosti a k tomu jste sportovec, tak máte... A pokud politická situace dovolí, protože tam je mezi s těmi státy Evropské kosmické agentury řevnivost a jde o financování, tak opravdu máte možnost dostat se do výběru evropských astronautů. Ale abyste se stal astronautem, tak musíte splňovat některé základní zdravotnické požadavky. První věc, která vás z toho medicínského hlediska čeká, když budete kandidovat na astronauta, tak vás čeká první vlastně vyšetření a to vyšetření vlastně které provádí národní stát, který vás do výběru pro astronauty vlastně pošle. To vyšetření vlastně se je vypsáno, co musíte ovládat, je vlastně nebo mít, tak to je vypsáno tady na tom slajdu. Dříve, když vlastně byly kosmické lety v počátcích, tak se po astronautech vyžadovalo, aby měli perfektní zdravotní stav.
prováděly se na nich extrémní studie až na hranici výkonnosti lidského těla. Jako příklad bych uvedl například, že se astronauti vysazovali do oblastí tajgy, kde byly teploty minus 30-40 stupňů Celsia. Nechávali se tam 3 dny v teplákových soupravách. A opravdu docházelo k tomu, že ti lidé byli potom podchlazení, v těžkém stavu, převáženi do nemocnic. Někteří zemřeli při těch pokusech. Vlastně z amerických testovacích pilotů se každý týden stalo, že někdo zahynul. Mezi testovacími piloty byl zvyk, že se často umíralo. Dělali se takové vlastně testy na těch posádkách, že jeden z těch testů je, že se v maketě Sojuzu vlastně je trojice těch kosmonautů na mořské hladině a nechá se tam několik dnů a tam je 30 stupňů Celsia a houpe se to, takže ty astronauti jsou přehřátí, nebo kosmonauti jsou přehřátí, zvrací a tak dále. Spánková deprivace, nenechávali se dlouho spát a řešili náročné úkoly. V Rusku se dodnes dělá kurz speciální letecké a kosmické přípravy, kdy například se dělá to, že ten kosmonaut vyskočí z letadla a v momentě, kdy letí, tak má na ruce připnutý blok a tam má několik rovnic a během toho pádu volného vlastně musí ty rovnice vyřešit a teprve potom si otevře padák a pak přistane. A tím se vlastně testuje vlastně odolnost a posiluje odolnost těch lidí pro to, aby byli schopni vlastně pracovat v prostředí v kosmického letu. To naštěstí už teďka není potřeba. Ty požadavky velice se zmírnily, až vlastně se zmírnili na takové minimum, které se nazývá přepis zdravotní způsobilosti letového personálu. A to je vlastně, vy musíte mít takový zdravotní stav, jaký má například letuška, nebo jaký má člověk, který s vámi, třeba paramedik, který s vámi letí v helikoptéře a ošetřuje vás, když vás převáží do nemocnice. Čili je to ten palubní personál. Takže to je takový ten prvotní přepis, ten prvotní vlastně to prvotní vyšetření, které je v Ústavu leteckého zdravotnictví v Praze, byste se podrobili vyšetřením. Ty vyšetření by nejdřív by vám doktoři udělali, tedy by zjišťovali, nesmíte mít žádné onemocnění, nesmíte se s ničím léčit. Samozřejmě drogy, alkohol, cigarety, kofein a jiné. Já jsem byl rád, že jsem si tady dal kávičku a nikdy kávičku neodmítnu a ráno, když není kafe, tak to není prostě takový správný den. I když astronauti dneska si běžně můžou udělat kávičku ve vesmíru, pizzu si můžou udělat, už to není tak náročný, ale nesmí tam být taková ta patologická závislost na žádných látkách. Důležitá je neomezená funkčnost pohyblivosti, ta ergonomie kosmického letu. Je totiž na Mezinárodní kosmické stanici a vůbec v prostředí mikrogravitace jsou podmínky trošku jiné, než máme na Zemi. Já když tady upustím tady pytlík na Zem, tak já ho tam na té Zemi najdu. Takže vím, že tady je podlaha, tam je prostě strop, vlevo vpravo. To na palubě kosmické stanice není. Je sice pravda, že na některých místech je barevně odděleno, kde je podlaha a kde je strop, ale jinak obecně řečeno, v podstatě se tam na to, kde je podlaha, strop, a v podstatě nehraje a vy musíte mít výbornou prostorovou orientaci. A i dnes je skutečnost, že i když po dlouhých letech toho vlastně výcviku, tak se stává běžně, že se ten astronaut na té kosmické stanici ztratí. Že jak přiletí do toho uzlu a je dezorientován, a chvíli trvá, než se zorientuje. Pro zajímavost bych řekl, že když vlastně upustíte cokoliv na Mezinárodní kosmické stanici, tak to najdete u takzvaných vzduchových filtrů. Na kosmické stanici totiž je taková zajímavá věc, že tam ten vzduch musí neustále cirkulovat, protože se v
jinak by se v tom prostoru té stanice tvořily kapsy oxidu uhličitého a mohlo by se stát, že ten člověk, který by se do té kapsy dostal, toho oxidu uhličitého, tak by se udusil v podstatě. Jako byste se utopili v louži vody. Proto tam musí vlastně ten vzduch cirkulovat, tak k tomu slouží čerpadla a když cokoliv upustíte, tak vždycky každý týden se dělá, je důležitý, práce s vysavačem je jedna z nejdůležitějších prací každého astronauta, protože je důležité každý týden k těm vzduchovým filtrům přijít, vyndat je a vyndat všechny předměty, které vlastně ty filtry zachytějí, takže oni tam nacházejí lžičky, nacházejí tam propisovačky, nacházejí tam popcorn a tak dále a tak dále. Všechno tam prostě nacházejí. A k tomu, k té cirkulaci vzduchu se ještě vrátím, protože to je pro nás důležité ještě z dalšího hlediska. A čili vy musíte mít neomezený rozsah funkčnosti a pohyblivosti, abyste se dokázal dobře pohybovat a dobře přesunovat po té mezinárodní kosmické stanici. Je zajímavé, že mě třeba teďka, když jsem sem šel, tak mě trápí to, že mě tlačí tady takhle bota a skoro jsem sem nedošel, jak mě to strašně tlačí. A je zajímavé, že třeba u astronautům na mezinárodní kosmické stanici, tak oni mají typické otlaky a ty otlaky mají tady na nártech, že to mají často až do krve sedřené, hlavně tu první část mise, než si na to ten jejich organismus zvykne, protože ty astronauti ve vesmíru v podstatě chodí po rukou, ale když se potřebují zastavit a potřebují pracovat, tak po celé stanici jsou takové, jako máte na kolech, na šlapkách takové ty, co vám přidržují ty nohy, tak oni do těch klipsen vlastně zasunou ty svoje nohy a to je vlastně drží a udržuje na místě. To je jedna z nepříjemností, na kterou si často ty astronauti stěžují. Normální vidění na 6 metrů, dneska se připouští korekce brýlemi, jak krátkozrakost, dalekozrakost, co se ale nepřipouští, tak barvoslepost a šeroslepost. Takže tam nesmí být žádná takováhle kvalitativní porucha zraku. Bez psychiatrického onemocnění, to je důležitá věc. Obecně řečeno, astronauti dneska procházejí velice náročným filtrem psychologických a psychiatrických testů. Nestává se, že by v posádkách, nebo ještě se nestalo, že v posádce byl někdo, nebo že by došlo k nějakému zhoršení zdravotního stavu ve smyslu psychiatrickém. A samozřejmě, že na to pamatuje vlastně checklist řešení medicínských situací, když budete chtít, jak si pak o tom něco řekneme, ale jsou běžné věci, běžně se u členů posádek setkáváme s rozvojem depresí, s rozvojem astenie. Astenie, to je takový zvláštní typ poruchy. Kdybych vám to měl vlastně jakoby přiblížit, tak často astenické, tak představte si hubenou pubertální holku, která má nízký tlak, má bledou kůži, omdlívá, často se potí, je lehce se rozruší, tomuhle stavu se říká, že ten člověk je neurastenický, tak v ruská kosmická medicína při dlouhodobých pobytech vlastně těch posádek ve vesmíru vypozorovala, že u těch astronautů se vyvíjí podobný stav, jako se vyvíjí právě u tady těch třeba dívek, anebo my to často vídáme u pacientů dlouhodobě upoutaných na lůžko, například v léčebnách pro dlouhodobě nemocné, nebo u pacientů s těžkými úrazy,
kdy vlastně dojde nejenom k oslabování kardiovaskulárního systému tím dlouhým pobytem v prostředí mikrogravitace, ale tam oslabuje i svalový systém, dochází k oslabování vlastně kostí a kostního systému. To všechno je takzvaná kosmická fyziologie, která vlastně není hlavním účelem té přednášky, ale sehrává určitou úlohu, jak si řekneme dále, v tom mým vyprávění nebo povídání. To bez psychiatrického onemocnění je taky důležitý. Ono byly popsány případy, kdy astronauti holdovali alkoholu, a kosmonauti. Byl popsán případ, kdy vlastně astronautka napadla svoji kolegyni v kosmickém výzkumu. Vlastně šlo tam o partnerské vztahy, o jakýsi milostný trojúhelník. Kdy jedna z astronautek si naštěstí na Zemi oblékla plenky, jela přes půlku Spojených států, aby v garážích napadla svoji sokyni v lásce. A tenkrát to byl veliký průšvih. NASA řešila, jak je možné, že vlastně psychologové NASA připustili, že někdo takový byl ve vesmíru. Ale my si musíme uvědomit, že i astronauti vlastně jsou lidé. A uvědomili jsme si to velice dobře, jak ošidná je ta lidská duše, když spousta z vás byla v karanténě. Takže mnoho lidí to těžko snášelo a teď v době po koronavirové se začínají, sice už covidové jednotky jsou pomalu vyprázdněné, ale začínají se plnit psychiatrická oddělení nemocnic. Tak, vysoce rozvinuté kognitivní schopnosti, intelektuální a sociální kompetence v práci ve velmi náročných podmínkách. To znamená, že budete oblíben v tom týmu, v té skupinové dynamice, že si snadno najdete svoji roli. Ve Spojených státech v NASA hraje důležitou roli to, jak astronaut vystupuje na veřejnosti. Je to vlastně americký hrdina a vůbec je to člověk, který reprezentuje to nejlepší z toho národa. On musí umět mluvit v médiích, musí se umět prezentovat. Počítá se, že oni budou jezdit a budou přednášet. Nesmí mít teda problém mluvit a komunikovat. Musí umět řešit konflikty, musí se umět domluvit. Ale zase jsme jenom lidé a faktem je, že už i při kosmických misích byly řešeny konflikty na palubách kosmických stanic. Nazývalo se to oficiálně porušení subordinace a u některých kosmonautů, nechci říkat astronautů, se objevily i modřiny v obličeji, které se potom vysvětlovaly jinak, než se potom došetřovalo dále. Lékařské testy, prošli jste, máte štěstí, váš zdravotní stav je velice dobrý, prošli jste náročnými testy v Ústavu leteckého zdravotnictví a postupujete dál do dalšího výběrového řízení, které se odehrává na dvou pracovištích, evropské, které mají certifikaci Evropské kosmické agentury, a to je pracoviště Evropského centra pro výcvik astronautů v Kolíně nad Rýnem a Centra kosmické medicíny MEDES ve francouzském městě Toulouse. Čeká vás několik velice podrobných zevrubných vyšetření. První vyšetření je, že se udělá teda základní, nejzákladnější věc, a to je anamnéza, čili to, co se dělá každý dobrý doktor, když přijdete, tak se vás vyptává na to, jakými onemocněními trpěli vaše rodiče, jakými onemocněními jste trpěli vy během svého života, s čím jste se léčili. Dělá se gynekologická anamnéza, dělá se vlastně kompletní anamnéza, znamená vzpomínání si. Čili to je první vlastně jako vyšetření, takže to jste si poseděli, popovídali jste si s panem doktorem a pak vás čekají další testy, a to jsou testy kardiovaskulárního systému. Musí se zjistit, jakým způsobem váš kardiovaskulární systém reaguje na výkyvy tlaků. To je důležitý například při startu a při přistávání, kdy dochází vlastně k rychlým změnám dynamiky přetížení. A také
zejména při přistávání je to důležité, protože váš organismus po půl roce na mezinárodní kosmické stanici je velice oslaben. Vaše srdíčko má zvýšenou tepovou frekvenci a síla stahu se snižuje, protože na mezinárodní kosmické stanici tam není to, k čemu se říká zemská tíže, gravitace. Ono je zvyklé, že z dolní poloviny těla pumpuje vaši krev nahoru do mozku, který je důležitý orgán vlastně pro vaše přežití a potřebuje udržet tu distribuci krve a vlastně ono bojuje celou dobu vašeho života, bojuje vlastně se zemskou tíží a k tomu je vlastně vytvořeno. A když se dostáváte na mezinárodní kosmickou stanici, kde je mikrogravitace, tam nic takového není. Tam prostě to srdíčko začne lenošit, protože nemusí čelit té mikrogravitaci. A lidský organismus má takovou zvláštní vlastnost, že ono se přizpůsobuje podmínkám. Ta vlastnost je v pořádku, je to vlastně normální, není to nic patologického. A když jste vlastně na kosmické stanici, tak to ničemu nevadí. Ale když se vracíte na Zem, tak se můžete dostat do závažných problémů, o kterých si řekneme dále. Důležité jsou ORL testy, otorinolaryngologie, neboli oční, ušní, krční. Pan doktor se vám podíval s takovým zrcátkem do krku, koukne se vám do nosu a do uší, zjišťuje se tam průchodnost jednak nosu. Je to důležité z toho důvodu, velké množství astronautů má ve vesmíru má rýmu. Je to proto, že vlastně tělesa, které máme v nose, tak se naplní krví, protože v mikrogravitaci dochází k přesunu tekutin a krve z dolní části těla do horních partí těla. A jeden z takových nepříjemných důsledků tady toho je, že vám nateče nos a než si vlastně ten váš organismus vznikne a tu distribuci krve v tom organismu zvykne a ukočíruje, tak máte rýmu. Dále pak musíte mít průchodné Eustachovy trubice, to jsou takové krátké kanálky, které spojují střední ucho s vaším nosohltanem. Tadyhle ta věc je důležitá, protože tam dochází k vyrovnávání venkovního tlaku a tlaku ve středoušní dutině. A Mezinárodní kosmická stanice, tam je umělá atmosféra, která je sice jako tam tlak vzduchu je tam sice jako na Zemi, ale jsou situace, o kterých si řekneme dále, při kterých dochází ke změnám toho tlaku a vaše Eustachova trubice musí být schopná vyrovnávat tlak ve středoušní dutině a a ten venkovní tlak. Navíc ještě máme vedlejší dutiny nosní. To je taková záležitost, kdy opravdu nechcete, aby když máte nateklý nos a v okolí klesl tlak vzduchu a vám se vlastně vzduch, který máte v těch dutinách nosních, tak ten vzduch by se začal roztahovat a to by vám způsobovalo závažné bolesti, bolesti hlavy. A vy byste nemohli fungovat, migrénózní vlastně takové bolesti, je to nepříjemná bolest, vy byste nebyli pak schopni fungovat. Navíc je důležité, aby vám fungovala středoušní, aby vám fungovalo vnitřní ucho, kde jsou polokruhovité kanálky, což je takový orgán, který řídí vaši vlastně to, že vy ovládáte svou polohu vertikálně a horizontálně, tak ty středoušní kanálky musí být taky v pořádku. Takže to je velice důležité vyšetření ORL. Oční vyšetření, samozřejmě, o tom jsem se už zmiňoval na začátku. Vyšetření zubní. Na mezinárodní kosmické stanici sice je zubní instrumentárium, jak si řekneme dále, ale je důležitý mít v pořádku zuby, protože nechcete řešit bolesti zubů a závažné komplikace způsobené bolestmi zubů na palubě kosmické stanice. Bohužel už se takové věci taky řešily, ale ta příčina byla trošku jiná. Ale faktem je, že jednak to nechcete řešit a jednak bublinky, to je taková zajímavost, které vy musíte mít dobře udělané plomby.
To znamená třeba potápěči, protože bublinky, které by se vám, to jsou mikroskopické bublinky vzduchu, které máte pod plombama, když nemáte dobře nasazenou plombu a když jsou výkyvy venkovního vzduchu, to známe z barokomor, tak ty bublinky v těch zubech se roztahují a to způsobuje dráždění těch nervů a způsobuje to bolesti zubů. Navíc z barokomor už známe i případy, že ten zub praskl, jak došlo k tomu výraznému výkyvu toho tlaku. Dentální vyšetření, neurologické vyšetření, psychologické testy, rentgen hlavy, břicha, to všechno, mamografie. Vlastně se dělá takovéhle rozsáhlé, prostě kompletní vyšetření. Vyšetřuje se urogenitální trakt, moč, kompletní testy, které vám dělají, vlastně by vám dělali lékaři na zemi. Zmínil bych ještě jednu takovou zajímavou věc, a to je takový specifický vyšetření, jsou vyšetření odolnosti proti hypoxii. To se dělá tak, že vy jdete do hypobarické komory, dostanete takovou tušku a papírek a tam máte řadu čísel, nebo vyplňujete takový jakoby jednoduchý dotazníček, kdy hledáte mezery, nebo hledáte čísla, které tam nepatří a tak dále. A mezi tím dochází k tomu, že vám postupně klesá tlak vlastně kyslíku, parciální hladin kyslíku v tom vzduchu vlastně v té hypobarické komoře. A jak vám klesá tlak toho kyslíku, tak postupně dochází k tomu, že se vám zvyšuje chybovost toho testu, až vlastně do míry, kdy vy pomalu začnete ztrácet vědomí. V tom okamžiku, kdy se začnou vás projevovat známky zmatenosti a začnete ztrácet vědomí, začnete usínat, tak vám lékař nasadí kyslíkovou masku, nebo ten technik té komory vám nasadí kyslíkovou masku a ten váš stav by se měl během několika vteřin úplně běžně normálně jakoby zlepšit a vy byste měli jakoby se rozsvítit, procitnout a zase normálně fungovat. Ale v populaci existuje malé procento lidí, které naopak dojde k progresivnímu zhoršení stavu právě při nasazení toho kyslíku a tyto lidé musí být okamžitě vyloučeni, vlastně tím by vaše cesta skončila do vesmíru. Pak se dělají samozřejmě testy na centrifuze. To je takové zařízení, které se roztočí a zvedá se, dochází tam k přetížení, kdy dochází vlastně k přesunu krve z horních částí těla do končetin a testuje se vlastně to, jakým způsobem vy jste vlastně schopen, to vaše srdce dokáže okysličovat vlastně mozek, zásobit mozek krví. Kromě toho se provádí vyšetření, kterému se říká LBNP, Lower Body Negative Pressure. To je takové vyšetření, které vám jsou schopni, ne všude je k dispozici ten centrifugát, tohleto vyšetření vám jsou schopni udělat i tady v Praze. Je to takzvaný negativní tlak na dolní polovinu těla, které vlastně působí podobně jako centrifuga, kdy vy máte. U nás je to v takovém křesle, ale jinak obecně se to dělá tak, že máte jste od pasu dolů, máte vlastně tělo v takovém tunelu. Je tam, v tom tunelu se udělá jakoby podtlak a to způsobí, že se krev z horní části těla nahrne do dolní části těla a způsobí to vlastně projev šoku, zvýší se vám tepová frekvence, začnete vlastně jevit známky nedokrvenosti mozku a měří se vlastně reakce vašeho organismu. No a takový bombonek už potom v těch, když už je vlastně příprava na tu samotnou kosmickou misi, tak to jsou testy, které se dělají při parabolických letech. Parabolický let to je vlastně takový let letadlem, které letí po parabolické dráze a na vrcholu té parabolické dráhy, když dosáhnete toho vrcholu, tak pomalu klesá, jak to letadlo klesá, tak vlastně na 20 vteřin, 21 vteřin se na všechno na palubě toho letadla dostane vlastně do volného pádu spolu s tím letadlem, což se jeví, vypadá to jako stav mikrogravitace nebo nesprávně bez tíže. A v tom momentě astronauti nacvičují různé věci, měří se jejich reakce, nacvičují se tam už věci jako oblékání skafandrů a takové ty činnosti, které budou dělat posléze v rámci své kosmické mise. No.
Takže se vám podařilo projít všemi zdravotními testy a jste zdraví, tak to je fajn a dostali jste se do třídy astronautů, jste astronaut kandidát a začíná výcvik. Výcvik, který se týká všech záležitostí týkající se kosmické lodi, kosmického letu a posléze, když jste vybráni na misi, tak už konkrétně té jedné mise. No a součástí toho výcviku je také medicínské a paramedicínské studium problematiky zdravotního stavu. Je pravda, že na kosmické stanici většinou je alespoň jeden lékař, ale každý člen vlastně toho týmu těch astronautů na té stanici má znalosti a výcvik, které se tak nějak blíží výcviku takového paramedika, který jezdí se sanitkou. Kdybyste si to měli představit. Zahrnuje to 300 hodin teda v učebně, kde je lékaři učí ty záležitosti týkající se té kosmické fyziologie. Nacvičují na různých simulátorech tamhle, na tom Pajdulákovi. Ten Pajdulák vlastně umí nasimulovat, byl jeden svého času, to byla vlastně jedna z nejdokonalejších figurín, která se nacházela v Johnsonově vesmírném středisku a dokázala nasimulovat na 700 různých stavů, reagovala na bolesti a tak dále. A vy nacvičujete různé prostě zdravotní stavy, účastníte se různých kempů, kdy nacvičujete první pomoc v různých situacích, potom naučíte se sešívat rány, naučíte se ošetřit bolavý zub, naučíte se i základní kardiopulmonální resuscitaci. A toto nekončí, ani když už jste potom vysláni na Mezinárodní kosmickou stanici, jak tamhle vidíte, tak každý týden se na palubě provádí takzvaný emergency drill, kdy oni tam nejenom, že nacvičují třeba požár v kabině, různé nouzové situace, ale nacvičují také to, když by některý z členů posádky, kdyby došlo k tomu, že došlo k jeho těžkému zhoršení zdravotního stavu, aby byli schopni provádět kardiopulmonální resuscitaci. Oni na to nejsou sami, ty astronauti. Na Zemi je tým specialistů, který se stará vlastně o zdravotní stav těch posádek. Jednou z takových nejdůležitějších osob je letový lékař. Letový lékař je člověk, který je vlastně s tou posádkou vlastně od počátku toho jejich výcviku, vlastně ty členy té posádky dokonale zná, je s nimi zžitý a spolupracuje vlastně s nima celý ten výcvik a i po přistání zná i jejich rodiny, stará se i o jejich rodiny. A nejde jenom o letového lékaře, ale to je celý tým pracovníků, který se o něj stará. Astronauti mají svoji vrchní sestru, která se stará o jejich potřeby. Mají své psychology. Biomedicínský letový inženýr, tak to je člověk, který vlastně má na starosti veškerá zařízení, které se týkají lékařských technologií na Mezinárodní kosmické stanici. Potom tam je skupina, která analyzuje radiační riziko, protože na Mezinárodní kosmické stanici astronauty ohrožuje jedno z největších rizik, které se týká kosmických letů, je záření, čili na Mezinárodní kosmické, takže je tam tým, který sleduje, jednak je sledováno kosmické počasí, erupce sluneční, takže je sledováno různé typy kosmického záření. Je sledováno takzvané druhotné korpuskulární záření, které vzniká vlastně tím, jak prochází vrstvami té kosmické stanice, je velice nebezpečné, narušuje DNA buněk a můžou z toho potom vznikat různé jako je rakovina, záležitosti, takovéhle věci. To bude velký problém, zásadní problém například při letu na Mars. Tým Behavioral Health Performance Group, to je tým expertů na psychologii, na skupinovou dynamiku a na lidský faktor. Jedni ze špičkových expertů na skupinovou dynamiku jsou také čeští vědci, kteří spolupracují vlastně na tomto.
čeští vědci vlastně se podílejí na vývoji, na výzkum a vývoji metod sledování dynamiky skupiny v kooperující v uzavřeném prostředí. Je to v podstatě tým psychologů a expertů, který se stará jednak o pohodu posádky a má za úkol vlastně jednak působit také jako spojení mezi rodinou a mezi těmi astronauty. Stalo se například, že kosmonautovi, který byl na palubě stanice Mir, tak zemřel otec. A teď si představte tu za situaci, že řekneme mu to nebo mu to neřekneme. Pokud mu to řekneme, výrazně to může ovlivnit vlastně jeho výkonnost při práci. Tenkrát mu to řekli. Další případ, třeba americký astronaut Mark Kelly, tak vlastně jeho manželka byla americká senátorka, kterou krátce před jeho letem do vesmíru vlastně postřelili při volebním mítingu. A on se připravoval na kosmickou misi a ona byla vlastně na jednotce intenzivní péče s těžkým poraněním mozku. A on se připravoval na misi letu raketoplánu, trávil spoustu času s ní na jednotce intenzivní péče. A navíc ještě potom, ona byla ve vážném stavu, dál se léčila a on potom letěl do vesmíru. A představte si ta situace, že váš nejbližší rodinný příslušník je v takovém stavu, a teď vy jste povinován vlastně vykonat takový důležitý vlastně úkol pro svoji zemi a přitom sám jste na pokraji, prožíváte krajní životní událost. Tak to všechno musí umět zvládat tým letových psychologů a specialistů, který se starají o duševní pohodu astronautů. Navíc ti astronauti většinou ty záložní posádky, které oni mají, tak ty fungují jako styční důstojníci s rodinami, znají se navzájem a komunikují spolu, takže se to takhle lépe zvládá. Je to extrémně náročná záležitost. V každé posádce je crew medical officer, to je člověk, který podává pravidelné hlášení o zdravotním stavu posádky. To se děje každý týden. A každý z členů posádky ale má možnost prostě se zavřít do své kabinky a vyžádat si sám pro sebe toho letového lékaře a nebo svoji vrchní sestřičku. Je zajímavé, že to je velice často a dokonce je to častěji, než je to u letových lékařů, protože oni mají k té své hlavní sestře větší důvěru z toho důvodu, že oni se bojí, že ten letový lékař má přímý vliv na to, že budou staženi potom z té mise. A oni s těmi problémy se teda nejdřív svěří té letové sestřičce, která potom s nima celou věc konzultuje a sdělí, jestli ten stav je takový, že opravdu je potřeba to tomu lékaři sdělit. Ale obecně řečeno, je to čistě mezi nimi ta věc. Takže tam je veliká důvěra. Když už teda ty astronauti jsou ve vesmíru nebo lépe řečeno na oběžné dráze, tak s čím se teda setkáváme u těch posádek, tak statisticky, k čemu dochází? Je vytvořena taková databáze, vlastně to vytvořila NASA, která obsahuje na 400 položek stavů, ke kterým může během kosmické mise vlastně dojít. A na základě toho potom jsou vytvořeny takové checklisty a řešení těch stavů. Statisticky nejčastěji dochází k stavům, který vidíte. Je to nechutenství, které má samozřejmě souvislost s kinetózou,
čili s kosmickou nemocí, to znamená, že je vám špatně od žaludku, když přiletíte na mezinárodní kosmickou stanici, jestli se vám dělá špatně, když jedete autem a sedíte vzadu, a tak to je vlastně to samé, ta kinetóza je vlastně, vzniká nesouladem mezi tím, mezi signály, které vašemu mozku dává váš zrak a signály, které mu dává vnitřní ucho, a vám se začne dělat špatně a jakoby na zvracení. Trpíte nechutenstvím, je vám špatně od žaludku, bolí vás hlava, potíte se, máte, začnete zvýšeně slinit, a nebo máte vyschlo, je to individuální. Většinou se to upraví, je běžný, každý třetí astronaut prvních několik dnů ve vesmíru běžně zvrací. Kdo nerad zvrací, úplně to není pro něj vhodné povolání. Chytání zvratku ve stavu mikrogravitace je poměrně častá činnost posádek kosmických lodí. Jak jsem vám popisoval, to, že spadne vlast, to, že leží, když ta kabina leží na hladině toho moře a houpe se, tak ta posádka má za úkol navlíknout se do speciálních obleků. Ty obleky se jmenují nastři. To jsou takový, mluvím teď o sojuzech, to jsou takový obleky, mají červenou barvu. Ty si představte, že jste byli půl roku na palubě ISS, nemůžete se hnout, máte oslabené svaly, vy musíte na sebe navlíknout tyhle ty obleky, přes sebe se protlačit k poklopu a po zádech se vlastně sesunou do vody, nafouknou se vám takové plováky a vy zapálíte dýmovnici, aby vás viděli ty vrtulníky, které přilétají, protože i u sojuzů se počítá s tím, že mohou přistát do vody, proto tam ty astronauti nebo kosmonauti cvičí. A je běžná záležitost, že když jste 3 dny v té kabině, tak tam kolega zvrací, takže vám, a obecně tělesné pachy vám nesmí vadit, a když se po přistání otevře kabina Sojuzu, tak je to prostě tak. No, oni mají pítlíky, máte zvracet do pítlíku, ale i tak vám to unikne. Stalo se, že i pítlík s močí prasknul na palubě kosmické lodi. A myslím, že to byla dokonce snad nějaká kabina velikosti Gemini, opravdu malá kosmická loď. Takže se s pitlíkama naháněli kapičky moči. Ale běžně samozřejmě vám uletí kus pici, protože kusy jídla vám lítají. Chození například na WC ve vesmíru je kapitola sama pro sebe a vyžaduje zvláštní výcvik na trenažéru toalety. A stalo se, že se porouchala toaleta na palubě Mezinárodní kosmické stanice a američtí astronauti museli žádat o přístup na toaletu na ruské části kosmické stanice, protože americká toaleta je na území, výsostném území Spojených států, a kdežto Ruska je na výsostném území Ruska, a čili ten protokol není tak jednoduchý, takže tam muselo se jako požádat, že skutečně mohou záchod se jinak na ISS vynáší jednou za 10 dní. A vlastně jsou takové pitlíky, které jsou naplněny exkrementy a jsou vysušené, skladují se většinou jako odpad v kosmických lodích Progress a pak schoří v atmosféře, když teda se nepoužijou v rámci třeba výzkumu lékařského ve vesmíru. Dále ve vesmíru dochází k potížím z kůží, dermatitída, bolesti zad. Ty bolesti zad, určitě jste ve rádiu nebo někde četli, že astronauti, jo, oni jsou o 3 cm ve vesmíru vyšší, než jsou na Zemi, ale to není žádná jakoby záhada.
páteř je úžasný, takový, jakoby, taková konstrukce inženýrská, ta příroda je úžasná v tom, že ona prostě sestavila páteř, aby držela to naše tělo. A v momentě, kdy vy jste na palubě kosmické stanice a jste tam nějakou dobu, tak dojde k tomu, že vlastně meziobratlové prostory v té páteři se vlastně od sebe oddálí, což vlastně nakonec v součtu vydá nějaké 2 až 3 cm a s tím se musí počítat potom v těch skafandrech. Ten skafandr vám musí být malinko větší a kosmonauti mají povinnost jednou za určitý čas se přesunout do té své kosmické lodi, vlízt si do toho skafandru a tam si změřit, jestli se tam ještě vejdou. No, ale to může způsobovat bolesti zad, navíc dochází k odvápňování kostí a to je prostě nepříjemné a způsobuje to potom, může to způsobovat tady ty věci. Dále pak to jsou podráždění očí. Je zajímavá věc, že jo, infekce horních cest dýchacích, jak tam cirkuluje ten vzduch, podrážděný, máte suché oči, máte podrážděný nos, máte tu rýmu, protože když vám nateče ten nos, tak samozřejmě všechno, co se vám v něm tvoří, tak vám nemůže volně odtékat, takže často může dojít k tomu, že vás jednak bolí v krku a taky máte rýmu. Podrážděný očí, podnechtové krvácení, to je zajímavá věc, to občas vídáme u astronautů při vycházkách do volného kosmického prostoru. Pořádně se ještě neví, čím je to způsobeno. Je to předmětem výzkumu. Velice nebezpečná je močová infekce. Močová infekce už způsobila, že musel být astronaut evakuován, ruský kosmonaut evakuován z kosmické lodi. Uroinfekce obecně je velice dramatický, závažný stav, zejména u starších lidí. O co tam jde? Když jste na Zemi a normálně sedím a pohybuju se, tak tam ta močový měchýř se z ledvin těmi močovody vlastně plní a veškeré nečistoty z toho močového měchýře my vymočíme a tím vlastně dochází k proplachování vlastně močového měchýře a nedochází vlastně ke udržování těch nečistot v tom močovém měchýři a v těch pánvičkách ledviných a v močovodech. Ale když jste na palubě ISS a jste v mikrogravitaci, tak ty tekutiny jak vzlínají, tak vzlínají i ty nečistoty. A vy, jak se zbavujete těch tekutin, tak vám tam stejně zůstávají rezidua vlastně těch potenciálních rizikových patogenů a také zvýšené hladiny, zejména třeba kalcia, a to se dostáváme k kosmické fyziologii, protože dochází ke zvýšenému odvápňování kostí, protože ty naše kosti, jak my stojíme na Zemi a chodíme v té gravitaci, tak jsou tvořeny kostními lamelami, které se staví podle toho, jak na nás působí ta gravitace. A když to najednou přestane působit, tak ta kost si řekne, jo, tak není gravitace, já nepotřebuju tolik toho vápníku, nepotřebuju tolik těch minerálů, nepotřebuju stavět ty lamely a začne vylučovat ten vápník a ten jde právě se ztrácí močovými cestami a posádky jsou potom ohroženy zvýšeně například rozvojem ledvinových kamenů. A kdo z vás mít ledvinové kameny, tak ví, co je to za neřád, jaké to jsou velké křečovité bolesti spojené se zvracením, často s teplotami, je to dramatický stav. Čili to se nemůže podceňovat, čili močové infekce. Je zajímavý třeba, že my jsme provádí se rozsáhlý výzkum bedrest studie na ležících pacientech, který trpí podobnými vlastně poruchami zdravotního stavu. I když uložíte úplně zdravého člověka na lůžko, tak už po 3 dnech u něj začnete pozorovat změny, které vlastně svědčí pro přizpůsobení se těla toho
té horizontální poloze, my to ještě děláme tak, že minus 6 stupňů hlavou dolů je necháváme. A v Rusku se třeba dělali experimenty, kdy ti dobrovolníci leželi rok na lůžku a nesměli, opravdu všechno se dělalo tak, že dostávali podložní mísy, jako kdybyste byli v nemocnici, dostávali přesně dané jídlo, dostávali čůrat do bažanta, jo, do močové lahve, hygiena, všechno se odehrávalo prostě na lůžku a abyste pozorovali u nich prostě změny zdravotního stavu, který je zajímavé. Na to přišli Rusové, protože když se jim vraceli kosmonauti z vesmíru a lehnuli si do postele a zavřeli jako oči, tak se jim furt zdálo, že jim plandají nohy nahoru a měli tendenci měnit polohu z lůžka, protože měli tendenci, jakože se vznášejí, tak si astronauti, tak si jako vědci řekli, no to zkusíme uložit ty lidi a jaký to bude mít na ně jako vliv. Potom vypozorovali podobné změny, nehledě k tomu, že když ještě nebyla vakcína na poliomyelitidu, při které dochází k postupném obrně vlastně celého těla, tak se ukázalo, že u těch dětí a lidí postižených poliomyelitidou, které jsou upoutáni na lůžko, tak dochází ke zvýšené exkreci právě minerálů. A na tomhle vy vidíte, jak kosmonautika se prolíná s tou skutečnou medicínou na Zemi, jako co my tady máme, že to má souvislosti a ty poznatky jsou strašně zajímavý a důležitý a pomáhají i nám na Zemi. Bolesti hlavy, samozřejmě, když se vám nahrne krev z dolní části těla nahoru, tak dochází k roztažení cév. U kosmonautů, astronautů vidíte často v prvních dnech, jak mají naběhlé žíly, jak mají naběhlé krkavice, naběhlé, když mají lebku jako já, tak vidíte prostě na jejich každou žílu na jejich čele vidíte naběhnutou. To se postupně srovná samozřejmě. Hůř se dýchá, protože samozřejmě bránice je vzedmutá, orgány, střeva a všechno je to vzedmuté. Takže než dojde vlastně k tomu přizpůsobení se, tak to chvíli trvá. Ale pak se přizpůsobí a je to v pořádku. No, co když teda řešíme problémy, vypsali jsme si tam spoustu těch problémů, a co když, i když jsme se teda snažili tomu předejít, vyšetřili jsme je, teďka je strašně taková populární věc je, že se provádějí výzkumy genetické, kdy my se snažíme zjistit, my hledáme v podstatě, jestli máme v genech to, já to řeknu tak vzletně, jestli máme v genech to, že jsme astronauti jakoby vrozeně. Hledají se lidé, kteří jsou zvýšeně odolní, který změnám zdravotního stavu. Často to bývají lidé, kteří jsou třeba opravdu z rodin skutečných kosmonautů a astronautů, kdy se v jejich genomu hledají vodítka, aby jsme dokázali předpovědět, jakou mají pravděpodobnost, že se u nich vyvine nějaké onemocnění v průběhu dlouhého kosmického letu. Představte si, že mise na Mars potrvá 3 roky. A během té doby se může stát spousta věcí a být 3 roky zavřený v prostoru, který je menší než tahle knihovna, tak to je velice náročná, extrémně náročná mise. A oni se snaží zjistit a předpovědět, predikovat, vlastně nakolik my jsme odolní vlastně tomu. Jenomže predikce můžeme si udělat, jaký chcem, ale vždycky může dojít k nějakému problému. A k tomu musí být kosmická stanice vybavena. Raketoplány i mezinárodní kosmické byly dřív a mezinárodní kosmická stanice jsou vybaveny v podstatě jako taková malá polní nemocnice. Posádky tam jsou schopny vlastně dělat úkony zachraňující život a jsou schopní tam dělat úkony takové té běžné ambulantní zdravotnické péči.
K tomu tam mají vybavení. Jednou na všechno, co na Mezinárodní kosmické stanici je, tak jsou checklisty. ISS je plná podobných regálů, jako máme tady, a v těch regálech jsou checklisty. A když dojde k jakémukoliv problému, ten astronaut ví, do kterého regálu jít, tam si veme ten checklist, tady má takový suchý zipy, tam si to připne a postupuje potom podle toho checklistu a samozřejmě spolupracuje s tím týmem, který je na Zemi. Ten medical checklist, který je anglicky, rusky, má 1051 stran a vlastně zahrnuje statisticky snad skoro všechny stavy, ke kterým může na palubě Mezinárodní kosmické stanice dojít. Zahrnuje od neodkladné resuscitace. Vědci vlastně spočítali nějakým způsobem, že na palubě ISS máte 1% pravděpodobnost, že můžete být resuscitován, čili to je vlastně v té kosmické realitě poměrně vysoká pravděpodobnost, protože každá kosmická mise je extrémně nebezpečný podnik, i když se to nezdá, že létáme běžně. Oni pracují v extrémně nebezpečném prostředí. Vlastně paluba ISS je jako dílna obrovská. Je to tam i cítit jako v dílně. Je to taková ta vůně toho oleje. A zajímavé je, to je takový pro zajímavost, že když se vrátí vlastně ty posádky z vycházky, tak je vlastně cítit spálenina, jako spálená vajíčka. Takže a to je jenom tak pro zajímavost. Mají tam teda ten medical checklist a mají tam teda Advanced Life Support Pack. To je vlastně takové, to jsou vlastně tadyhle ty krabice, které vidíte. Já ještě tam, nevím, jestli jsem to tam dal. Škoda, že jsem to tam nedal. Tam je taková veliká skříň. Je to taková veliká vlastně jakoby skříň, ve které jsou všechny ty věci naskládány. Je tam teda ten life support pack. Tam jsou všechny věci, které jsou důležité pro záchranu života. To je ten hlavní batoh, který si vlastně ten doktor nebo medic vezme na záda a když jde někoho zachraňovat. Pak tam jsou různé další speciální věci. Obsahuje to mřížkovaný, to je zubní instrumentárium, jsou tam ampulária s různými léky, je tam automatický defibrilátor, jsou tam věci pro zavádění takzvané endotracheální intubace. To je vlastně laicky řečeno, to se zavádí taková rourka do hrtanu, aby se umožnila vlastně řízená ventilace a tedy podpora dýchání v závažném zhoršení zdravotního stavu. Jsou tam takové speciální nosítka, které jsou tam takhle přidělané a na ty nosítka vy toho zraněného nebo těžce nemocného v první řadě musíte připoutat, vy ho tam takhle připoutáte. A jak ho tam připoutáte, aby vám nikam neuletěl při těch úkonech, tak potom se připoutáte vy k němu, aby i vy jste neuletěl, abyste měli nějakou oporu a provádíte všechny výkony, jako je napichování, napíchnete flexilu, najdete žílu, napíchnete flexilu, zavedete mu řízené dýchání, nasadíte defibrilátor. Zajímavě je tamhle ta infuzní pumpa. Když potřebujete nechat kapat léky do infuze, potřebujete je nechat kapat řízeně nějakou rychlostí, tak když to uděláte na Zemi, tak infuze do značné míry používá to, že používá jednak, pokud nepoužíváte pumpu, tak potřebujete tu gravitaci a ty kapičky si odpočítává takový čidlo, ale vlastně pomáhá vám v tom ta gravitace. A bublinka se vám do setu nedostane. Ale na palubě ISS, jak je ta mikrogravitace, tak ta tekutina tam všelijak lítá a tak, aby potřebujete, aby ta tekutina šla do té žíly vlastně nepřerušeně, bez bublinek, abyste mu nezpůsobili tomu pacientovi ještě vzduchovou embolii, tak na to jsou speciálně vyvinuté vlastně pumpy pro astronauty.
Mají tam obvazový materiál, ten je specifický vlastně obvaz ve vesmíru, na ISS je specifický vlastně tím, vlastně ten pochází vlastně z vojenské medicíny, že na jeho okraji jsou suché zipy, takže vy, když ovazujete krvácející končetinu a pustíte, tak se nestane, že se vám to rozmotá, spadne, ale zůstane to přilepené a vy se můžete věnovat jiným věcem. To jsou takové vychytávky, které jsou právě na základě zkušeností z pobytu z mikrogravitace a taky vlastně z vojenské medicíny. Pak tam jsou záležitosti, které se týkají vlastně udržování zdravotního stavu. Posádky mají povinnost každý den 2 hodiny cvičit, sledují si zdravotní stav, a mají tam speciální počítač, vlastně, který je určený na všechny lékařské záznamy. K tomu bych řekl ještě to, já se ještě podívám dopředu, jestli to tam mám, k tomu bych řekl ještě to, když tak se k tomu vrátím, že před přistáním je zahájen speciální protokol, je to asi týden před návratem, kdy ty kosmonauti cvičí v takových speciálních hydraulických kalhotách. Říká se tomu čibis, jsou takové speciální kalhoty, do kterých se ty kosmonauti navlíknou. Tady je taková guma, v pasu je guma. Působí to podobně, jako je to LBMP, to je ten neutrální tlak na dolní polovinu těla. A vám se začne hrnout krev do dolní poloviny těla a vy začnete přešlapovat, cvičit a tím se posiluje srdce, vlastně kardiovaskulární systém, aby nedošlo k tomu, že byste vlastně nebyl schopen potom fungovat, došlo by po návratu na zem k takzvané ortostatické hypotenzi. Když já tady budu kecat 2 hodiny a vy se rychle postavíte, tak se může vám stát, pokud máte slabší reakce kardiovaskulárního systému, že se vám udělá mžitka před očima a můžete omdlít, nebo často to vídáme v takových těch pseudozábavných videách na svatbách, kdy dlouho stojíte a nevěsta omdlí a tak. Tak k tomu ale běžně může docházet, dokonce k tomu došlo i u astronautů, u astronautky, která omdlela během tiskové konference. Čili, aby k tomu nedocházelo, tak ty astronauti musí nějakou dobu předtím zase posilovat ten kardiovaskulární systém. Navíc se může stát, že dojde k havarijní situaci, přistání do lesa, dojde, když Sojuz přistává, tak se zapálí brzdní motorky a zapálí kolem trávník, začne požár, nebo kabina spadne špatně do vody, začne se do ní hrnout loď a vy musíte fungovat, musíte být schopni jakoby se dostat z té kosmické lodi. A to jde těžko, když vy máte problém jenom zvednout ruku a rozepnout si pás, abyste se vysoukali, protože jste tak zesláblí, že se nemůžete pohybovat. Aby k tomu nedocházelo, právě proto je určený to cvičení. Pak tam jsou ve stanici je celá řada čidel, které jsou prostě zaměřené na sledování prostředí. Výskyt jedovatých látek, výskyt, jsou tam radiační čidla. Zajímavé je, že ve výzkumném ústavu v Řeži u Prahy se vyvíjejí čidla, které jsou použity na palubě Mezinárodní kosmické stanice. Tak pro zajímavost. Pak tam jsou různé záležitosti, kdy se monitorují povrchy a tak dále. A tak dále. Na to úplně nejsem expert, dal jsem to sem pro úplnost. Tohle to je velice zajímavá záležitost a to jsou vycházky do volného kosmického prostoru. To jsou extrémně nebezpečné vlastně operace, kdy astronauti mají za úkol provádět a extrémně fyzicky náročné operace, kdy astronauti mají za úkol provádět práce ve stavu, teda mimo kosmickou kabinu. Jsou k tomu vlastně 2 základní typy skafandrů. Je to jednak Extravehicular Mobility Unit americký a ruský Orlan. Těch typů skafandrů je celá řada, na to jsou specialisti. Říká se, že skafandr je malá kosmická loď a opravdu je to prostě tak. Ten skafandr má za úkol vás udržet v podstatě naživu. Vy musíte mít vlastnost, které se říká prostorová odvaha,
kdybych v každém okamžiku toho té práce musíte vědět, kde máte prostě ruce, nohy, musíte umět pracovat. Navíc práce v tom skafandru je velice těžká, protože ten skafandr, i když jste ve stavu mikrogravitace, tak je nafouknutý, a aby udržoval vlastně vás, tam je udržován určitý tlak atmosférický, o tom si řekneme potom za chviličku, ale i tak ten váš pohyb je velice nemotorný a proto vy musíte mít vynikající fyzickou kondici, abyste byli schopni takhle fungovat. Trénuje se to jednak v laboratoři neutrálního vztlaku, to je takový bazén v Johnsonově vesmírném středisku. Pak se to trénuje v rámci virtuální reality a trénuje se to také výcvik astronautů, je důležitý potápěcký výcvik pro ně. Dělá se to na stanici Aquarius, je to nedaleko Floridy, Key Largo. Ta stanice patří americkému úřadu pro atmosféru a oceány, tak tam jsou takzvané mise NEMO. To jsou mise, kdy týmy astronautů pobývají nějakou dobu vlastně v té kabině a dělají tak simulované výstupy do volného prostoru a vlastně dělají tam různé konstrukce a tak dále a tak dále. Podobný výzkum se chystá i v České republice. Teďka takovým těm specifikům tady toho. Je to nebezpečná věc. Ten skafandr, ten atmosférický tlak na ISS je vlastně jako na Zemi. Tam je těch 101,3 kilopaskalů, jo? Ale v tom skafandru je to 32,4. A vidíte, že to je velký rozdíl a my vlastně máme, a může tam dojít k tomu, čemu my říkáme Kessonová nemoc. Kessonová nemoc, to je to, co se ukázalo u co se vlastně děje u potápěčů, kdy dojde vlastně, oni když jsou vlastně dlouho, hluboko pod zvýšeným tlakem a pak se rychle vynoří, tak my máme vlastně 1 litr dusíku rozpuštěný v krvi a tam dojde k tomu, že ten dusík vlastně se začne úplně, kdybych to měl říct nejjednodušeji, tak je to jako když otevřete limonádu sodovky, začnou se tvořit bublinky vzduchu, které se dostávají do různých orgánů těla a můžou způsobit smrt, to je nejtěžší vlastně stav, a většinou způsobují potíže, jako jsou můžou způsobit cévní mozkovou příhodu, pak způsobují třeba kloubní bolesti, infarkty různých částí těla, protože ta bublinka vlastně zabrání toho dusíku, zabrání vlastně té krvi, aby se dostala do té části toho orgánu a přinesla tam kyslík a ta část, která je zatím ucpáním, je nedokrvená a dochází tam k závažnému porušení jakoby zdravotního stavu. A aby k tomu nedošlo a aby se ten dusík vydýchal z té krve, tak předtím astronauti dělají takzvaný prebreath protokol, to znamená, že začnou cvičit, trénovat a přitom dýchají čistý kyslík. Jak dýchají čistý kyslík, dostanou se do takzvaného saturovaného stavu, kdy jim vlastně stoupá koncentrace kyslíku v krvi a vydýchává se kysličník uhličitý a vymývá se také ten dusík z té krve. A tím se vlastně snižuje riziko rozvoje Kessonové nemoci u astronautů. Může se tam stát celá řada věcí. Může kolísat tlak ve skafandru, může kolísat teplota ve skafandru, může dojít k různým problémům. Představte si jenom nadýbání při tom, když vás postihne. Když potřebujete čůrat, stalo se, že se porouchalo chladicí zařízení a astronautovi se tekutina začala dostávat do helmy a on se málem utopil, kdyby ho včas nedostali vlastně do ISS, tak on by se v podstatě utopil v malém množství vody, které se pohybovalo mu v helmě. Vy se nemůžete podrbat, nemůžete vlastně nic přes to sklo toho. Čili při tom může dojít k celé řadě závažných problémů, proto výstupy do volného prostoru jsou vždycky strašně nebezpečná záležitost.
Jaké jsou zdravotnická rizika? Tak tady jsem to vlastně vypsal, podchlazení, přehřátí, to je vlastně porucha toho systému, vlastně toho prostředí, toho skafandru, mikroembolizace, to je ta věc, o kterém jsem říkal ze začátku, že se vlastně neví, z čeho to je ty konečky prstů, oni si ty astronauti stěžují, že je bolej konečky prstů, taky je na nich mají na nich takové malé modřinky a jim to vadí v práci těch rukavic. Je to vlastně, připisuje se to té mikroembolizaci. Zajímavá věc je, že v té souvislosti se objevily takové věci teďka s tím covidem, který podle jedné studie může způsobovat podobné příznaky, jako je právě tady to. Hypoxie samozřejmě. Potom nadýmání bolesti zubů. Představte si, když se vám tohle stane při výstupu, vlastně tam každá, když vám začne týct krev z nosu při výstupu do kosmického prostoru, tam každá takováhle věc je život ohrožující v podstatě stav a ten výstup se musí přerušit. Samozřejmě posádky mají takzvané, nebo ty výstupy se dějí takzvaným buddy systémem, jako mají potápěči, že vycházejí dva. A ten jeden kryje toho druhého vždycky. Čili si pomáhají při té evakuaci zpátky. Tady jsem udělal takový krátký výpis některých potíží, které v historii kosmických letů byly, kdy popsali kosmonauti, astronauti, vlastně, kdy bylo potřeba třeba přerušit kosmický let nebo řešili se závažné problémy astronautů. Takže i přesto, že prošli těma záležitostma s tím složitým prostě výběrem a vyšetření mi stejně došlo k tomu, že došlo k zhoršení zdravotního stavu na palubě kosmické lodi. Věda, které se říká vlastně, která vlastně se, ta operační medicína, operacionální medicína, která se tímhle zabývá, tak tomu se říká odborně Tactical Emergency Casualty Care, taktická péče nebo péče o pacienta v taktických podmínkách. Podobnou věc se učí vojáci. Je to vlastně péče, kdy vy musíte poskytovat tomu zraněnému nebo nemocnému určitou péči, ale nemáte dostupné všechny zdroje, nemáte dostupnou nemocnici a nemáte dostupné zdroje, které by byly potřeba, jako je třeba tady na zemi, k záchraně života nebo zdraví toho člověka. A tady ta metodika té péče vlastně klade důraz na některé důležité věci, které sehrávají vlastně roli v tom, jak úspěšná je potom ta péče. Je to samozřejmě druh závažnost onemocnění, kolik těch nemocných zraněních je, jaké jsou možnosti medicínského i nemedicínského vybavení. Astronaut musí být opravdu člověk, který dokáže použít i něco, co není určeno k tomu, aby vyřešil nějakou situaci. Je důležité spojení s letovým lékařem. Letový lékař, což mě osobně velice překvapuje, není k dispozici 24 hodin denně v řídícím středisku v Houstonu. Jinak řídících středisek, které se starají o zdravotní stav astronautů, je několik. Je to jednak řídící středisko v Houstonu, tam je letový lékař a biomedicínský letový inženýr. Pak je středisko medicínských operací, které je v Kolíně nad Rýnem, které se taky částečně stará o zdravotní stav astronautů. A potom je Amesovo vesmírné středisko, kde je takzvané řídící středisko palubních operací. Ale ty lékaři nejsou k dispozici jako 24 hodin denně, takže a může se stát navíc, že dojde k výpadku spojení, čili je důležité, jestli máme možnost toho lékaře konzultovat. Dneska se vyvíjejí expertní systémy třeba pro cestu na Mars, počítačové systémy, které určují diagnózy a tak dále a tak dále. Vyvíjejí se robotické technologie, kdy třeba umělé inteligence, to je daleká, ale budoucnost. Důležité jsou schopnosti samozřejmě toho lékaře na palubě nebo těch astronautů samotných a možnosti medicínské evakuace.
Medicínská evakuace z ISS je velice problematická věc, jak dostat astronauta na Zem, když onemocní. Když lítali astronauti, tak raketoplány, bylo možno nouzově připravit raketoplán do 3 týdnů. Bylo možno nouzově připravit, to byl nejzazší čas, když by opravdu došlo k tomu, že by někdo byl těžce zraněný, nebo když by raketoplán nebyl prostě schopný, nebo když by třeba nebylo možno se z té stanice dostat, tak navíc raketoplán měl tu výhodu, že přistával jako letadlo a přetížení v raketoplánu nedosahovalo ani trojnásobku G, což je velká výhoda při tom, když například utrpíte těžké zranění a měli byste velkou ztrátu krve, měli byste nestabilní krevní oběh, a tak byste chtěli mít raketoplán, jednak byste tam mohli ležet na tom raketoplánu a jednak by to nebyla taková zátěž na váš kardiovaskulární systém. Kdežto? Když přistává Sojuz, tak tam opravdu to přetížení může dosahovat od 4 do 9 G. Přitom 9 G už je extrémní přetížení, při kterém většina z nás by už ztratila vědomí. A představte si, že my jsme schopni se Sojuzem na Zem dostat během 6 hodin, jsou k dispozici místa přistání. Každých 6 hodin je k dispozici místo přistání Sojuzu. Čili my jsme schopni do 6 hodin všechno připravit a připravit pacienta na přesun na Zemi. Ale představte si, že máte na palubě ISS zlomenou nohu a vy se musíte dostat do skafandru a dostat se do toho s tou zlomenou nohou nebo s poraněnou páteří nebo v těžkém stavu se musíte dostat do fetální polohy, do speciálního křesla v Sojuzu v takovém stavu. Navíc jste ve vážném stavu a jste závislí třeba na přístrojích, čili musí s vámi jít samozřejmě ambuvák, zdroj kyslíku, musí s vámi jít infuze a tak dále a tak dále. A ideálně člen posádky, který vám poskytuje péči. V těchto případech se dělaly experimenty a zkoušelo se to dokonce i na centrifugách se to zkoušelo, že vlastně jedno místo, to v tom případě by letěl, domů by letěl zraněný a s ním by letěl jeden člen posádky, který by byl taková jeho sestřička nebo paramedik a poskytoval by mu vlastně péči během toho letu a zkoušely se různé možnosti té péče během toho přistávání na Zemi. By totiž byla taková otázka, no a tak proč prostě je nenecháte na tom ISS s tou zlomenou nohou? Tam se jim zlomená noha nezahojí, protože jak je tam třeba ta mikrogravitace, jak jsem mluvil o těch kostních lamelách, oni právě potřebují tu zemskou tíži, proto když to budete mít ošklivý, tak ortoped vám nasadí takové závaží, aby pěkně natahovalo tu nohu, aby tam vznikaly pěkně ty tahy a tlaky, aby prostě ty kosti se vám krásně hojily do té architektury, jakou potřebují, protože na ISS to není, tak tam by se vám začaly ty nohy, tam by se vám ty kosti začaly hojit jako by paklouby. Čili tam se vám nezahojí noha. To je problém, protože když vy přistanete na Mars a máte kosti 80-letého člověka, tak postavíte se na nohu a zlomíte si kotník, tak jste ve vážném problému. Čili to všechno jsou vlastně výzkumy, které se teďka dělají a které nám samozřejmě potom pomáhají i v medicíně na Zemi, protože máme ty fyziologické poznatky. Když přistanete v Kazachstánu někde tam na těch pláních Kazachstánu, tak ten perimetr toho přistání je nějakých 800 km čtverečních. Chvíli trvá, než se k vám dostanou ty obojživelné transportéry a ty helikoptéry. Ten tým už je vždycky připraven a většinou už mají spočítáno, vědí, kam cirka přistanete, ale vy máte jakoby přislíbeno, že do 3 dnů vás jsou schopni najít kdekoliv. Do 3 dnů. Do 3 dnů je jakoby taková mez, kdy to ty jednotky SAR, které podléhají ruskému, je to zajímavé, že to je Kazachstán, ale vlastně Bajkonur je jakoby ruský kosmodrom a
Tohle to zajišťuje tak ruské ministerstvo pro mimořádné situace, tyhle ty operace a spolu s ruskou kosmickou agenturou. No a když vlastně vy přistanete, tak většinou oni už mají spočítáno a vědí vlastně, kam dopadnete, takže ty vrtulníky už vás snímají a vědí, kde jste, takže už vás tam čekají, postaví se tam takový stan, otevře se to, vynesete se, někteří jsou schopní vyjít, ale tam kvůli, je to podobné, jako kdybyste, když vám pan doktor řekne, stávejte opatrně, když jste dlouho po zlomenině, tak vám řekne, stávejte opatrně, je to proto, že vy jste ohroženi embolií, taková, proto vám dávají vždycky jakový ty injekce toho fraxiparinu, jestli jste měli zlomenou nohu a dostali jste, abyste si píchali potom doma ještě do břicha, tak to je proto, když dlouho ležíte, tak opravdu jste ohroženi prostě vznikem embolie, a což je smrtící stav, může být smrtící stav, čili doporučuje se, aby ty astronauti jsou vlastně z toho vyndáni a přeneseni do křesel a pak jsou přeneseni do stanu, kde jim změří krevní tlak, zkontrolují zdravotní stav, natočí EKG a udělají kompletní vyšetření. Sranda je, když je to samozřejmě v zimě, protože to tam je fujavice a je tam veliká zima a tak. Měli by v tom vydržet 3 dny. Měli oni totiž všechny ty pomůcky. Dřív dokonce byla na palubě Sojuzu pistole, teď už tam není, ale dřív byla tam pistole a byla tam proto kvůli medvědům, že když by prostě došlo k tomu, že je najde dřív medvěd než ty, tak aby to... Je to zajímavé, protože říkalo se, že budou přistávat bez těch skafandrů a tak, ale od toho se ustoupilo po nehodě, ke které došlo, kdy vlastně došlo ke ztrátě vztlaku a ke ztrátě astronautů v kabině. A čili ty posádky mají normálně skafandry na sobě a přistanou takhle pěkně. Tam je najdou ty záchranné týmy, vyšetří je, odvezou je do nedalekého města, kde je taková přivítání. Potom sednou do letadla, jsou odvezeni do Moskvy, do Institutu biomedicínských problémů, kde jsou jim prováděny další vlastně vyšetření. Jiná situace je samozřejmě ve Spojených státech, když přistávaly raketoplány, tak přijelo takový auto, kterému se říkalo Bílý pokoj. To přijelo vlastně k tomu raketoplánu, jakoby přirazilo. Zvedla se taková jakoby nákladový prostor, přirazil se k tomu. V tom Bílém pokoji lidi v oblecích jim udělali vyšetření, všechny zdravotnický, a oni v podstatě tam nedocházelo k žádným závažným věcem, takže oni byli často schopni vyjít ven. Ale teď se chystá jednak kosmické lodě Orion a chystají se kosmické a jsou kosmické lodě, jako je Dragon, Boeing. No a SpaceX má ten svůj Dragon, ten první let, který se teďka odehrál. Tak tyhle ty kosmické lodě budou přistávat na moři a tam to zajištění vlastně pátrání a záchrany zajišťují vlastně letectvo Spojených států, a to speciální jednotky USAF Pararescue. To jsou super elitní jednotky vlastně amerického letectva, které jsou schopné vypátrat a najít člověka kdekoliv v podstatě na světě, na nepřátelském území. Jsou to lidi, kteří mají prostě fyzickou výkonnost opravdu olympioniků. Jsou cvičení jako potápěči, medici, záchranáři. Je to sídlí na dvou základnách. Jedna přímo na Kennedyho vesmírném středisku, to je Patrickova letecká základna, a potom na Havaji, na základně Hickam. A obecně při nouzovém přistání, při startu, tak se záchranné týmy ke kabině, kterou dostane do bezpečné vzdálenosti od vybuchující rakety, ty motory Super Draco, tak dostane posád, tyhle ty záchranáři se k ním dostanou do nějakých 15 minut, a kdekoliv vlastně na světě, kdyby při návratu došlo k potížím,
tak by měla přijít záchrana do 24 hodin, 24 hodin kdekoliv na světě. Co bych tomu řekl, tamhle nahoře na té fotce vidíte, jak nasedají ty kosmonauti do té Tesly, tak tamhle ten člověk s tím baťohem, tak to je letový lékař, který doprovází v podstatě tu posádku, sedne si dopředu vedle řidiče a doprovází tu posádku vlastně až na startovací rampu. Tamhle vidíte nácvik nouzových procedur vlastně s letovými lékaři a se záchrannými týmy před startem, když by k něčemu došlo. No. Po návratu nekončí nic, když máte odvápněné kosti, jste zesláblí, jste vlastně ve stavu, kdy ten váš zdravotní stav je oslabený po té dlouhé náročné kosmické misi, tak absolvujete celou řadu vyšetření, rehabilitační program, který je přibližně stejně dlouhý jako váš pobyt ve vesmíru, takže když jste půl roku ve vesmíru, tak nejméně půl roku máte takovou tu hlavní, takovou tu jako rehabilitaci. Pan doktor vám zakáže řídit auto, zakáže vám jezdit na kole a pravidelně chodíte na CTčka, na odběry krve a fyzioterapeutovi a cvičíte, aby se váš vlastně zdravotní stav vrátil zpátky do vašich předstartovních vlastně parametrů. Navíc celý život jste potom v různých výzkumech, kdy se sleduje váš zdravotní stav, například ve výzkumu rakoviny, protože jste dlouhou dobu byl vystaven tomu záření. A samozřejmě dlouho jste nebyl s rodinou, takže vy se musíte naučit zase koexistovat s manželkou, koexistovat s příbuznými a třeba po roce je to jako těžký vrátit se domů do prostředí. Dneska ten astronaut prostě má tablet v té své kabině, co má, která je velikosti asi jako telefonní budka, jestli si pamatujete na telefonní budky nebo záchod v paneláku, taková je to asi velikost a tam visíte v takovým pytli spacím a proti sobě máte ten tablet, tak kdykoliv si můžete si kdykoliv vlastně popovídat s někým z rodiny. Dneska už to není zas takový problém, ale být půl roku pryč nebo rok pryč, to je prostě za tu dobu se doma může stát spoustu věcí a abyste fungovali, tak samozřejmě musíte mít nějakou podporu. No a to by bylo tak nějak ode mě všecko a můžete se ptát. A když budu vědět, tak odpovím, a když nebudu vědět, tak vám řeknu, že prostě nevím. Nebudu dělat, že vím. Tak se zeptám historie, můžu? Mm-hmm. Jak jste říkal, ta drsná příprava v minulosti. Mm-hmm. A ty věci, co na nich třeba Rusáci jako všechno zkoušeli.